Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, jsem tady zase u Darkness 2 a minule jsme skončili těsně před boss fightem, vlastně přímo už v boss fightu, takže jdeme na to. Pojď ty parcha, co to sak... Ale pš. No time for this shit. Amo? Thank you, shit. Uzi. Pojď, pojď, pojď. Užívej. Co to? Tak, co to... Co to... Aha, OK. To je pěkný bordel. Oh, really? You don't say. Zastav se ty svíně, až jí nakupu prdel. Tak jo. Jinak nekoukal jsem se na čas do hajzlu. 2 minutky řekněme, plus minus, že máme. Tak jo. Amo by to chtělo. Jasně, že ne. A když mám, moment, jenom rychlosti, 2 minuty, když mám tím pádem, tak kolik to je. Ach, já bych si měl kontrolovat víc ten čas, jo, dobré. Vedle fuck fuck. Au god se. God damn it. Kluci, nál, tě je tu hrozně moc. Jo, jasně.
Nice. Mrtví mluží, nemluví. Papa. Okay. OK. Nice. Teď to bude zase on, ne? Jo. Co to je za fitfucka? Už není. Potřebuji náboje. Díky. Daisy pop, nice. Co? On mi ukradl zbraň normálně, ten hajzl. Krucinál, ten hajzl má ten zastranej bič. Zípni. Prčic. Zůstaň na zemi, hajzle. Tak. To si píš. Co to sakra? Pšš. Moc mluvíš. Nice. Přišel jsem další úsek. Co je tohleto? Nope. Jak tady tohle je takové, nevím, moc fightu tady je v tuhle chvíli teďko. Je to takové zas jiné než průběh jinak zbytkem třeba hry nebo tak. Protože teď se tu pro změnu hodně, hodně střílí. Ne jako třeba ve zbytku hry, že prostě předtím tam bylo třeba story, teď je fakt tady jen toto. Nevím, jako je to také trochu blbě, bych řekl, možná.
protože já mám docela rád jako příběh a tak, ale zase, ty foko, když prostě tady je moc zase střílení a podobných kravin, tak je to takže také blbé. Prostě teď celou dobu vidíme prostě jen střílení. Prostě fakt celou dobu teď jenom střílí. Tady. A je to takové prostě, já nemůžu prostě, já nemám životy na něho. Kruci, na tu žlubu, musím ho zabít. Pojď, ty parchante. Tentokrát ti nedám šanci. What the fuck is happening? Pojďme, pojďme. Okay. Nice. Co to sakra? God damn. Jaký to je pocit, ha? Ty svině zasraná. Haha, tak si to užijem. You bitch slop. Kill me. You know you want to. This is my reward. I welcome this suffering. Ty dostaneš takovou bídu, smrde, za ty tu vole, ti naklepu. What makes you think he's hiding, huh? Hiding from weakness like you? Ta opice fakt top, ty vole. To si jaš. Oh, god damn it. Kámo. Tak to je brutál. Or you're not. I was 16 years old the first time I killed a man.
I slept like a baby every night since. No, no, prostě zabiják. Everything okay, boss? Jo, v pohodě. Trochu jsme tady týpkovi, jak se říká, dodali vzduch. That's the plan, Vin. Let me know what you need me to do. Sit tight. I'm gonna check in with Johnny. Anything you say, boss. And when you're ready to put these fucks down, you say the word. Já nemám bouchačky. A co ty kobry dvě? Já jsem do ní měl skoro 50 nabojů. Ty střely tady zaděláme jenom. Jaký máme čas? Ještě stíháme. Kde je questík? Oh. Hele, tady už se spravil lustr. Johnny. Řekni mi něco, co nevím. It is a trap, dummy, but I don't have a choice. I can't let it keep hurting Jenny. Don't let them take the darkness, Jackie. You do that. We are all fucked. What about the siphon? You can't let the darkness have it. You do that. We are all, once again, fucked. Not even the Angelus could stop the darkness then. Great. So I'm fucked either way. Listen, Johnny. Thanks for everything. Tak jo, že bychom šli do poslední části hry, to se mi nějak nezdá. OK, ale jo, takže mám nic zajímavé. Ale no nevím, hej, tak možná jestli už je konec. Dneska večer to tady ukončíme, to si píš. Jo. Tenhle výtah je super, na něj musím mít zmáčknout, že jde. Just as good at getting us out as she was getting us in. She could con her way out of anything. But I should have known. Luck like that can't last forever. Is this not cute, drama? Tak jo. Better than telling the truth. Já se bojím, že tady už bude konec, tyjo. To je hrozně krátký ta hra. Ale byla dobrá. Ale myslím si, že tak ještě dvě epizodky bychom tady mohli dát každopádně. Ale fucking kidding me. Jenny. Sprint, dílej.
Fuck. Tohle mi tak sere. Si píš, že pro tebe jdu. Nesmí se. OK. Samozřejmě, že kobry už nemám. Time. Time. Už to budu muset ukončit. Co to tady máme? OK. No, oh, dámy a pánové, to mě sere, to já to chci už, já to nechci dohrát, ale zároveň to prostě chci hrát dál. God damn it. No, každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešek ukončíme. Doufám, že ta hra nekončí už. No, už máme find a victor, takže už se blížíme fakt ke konci, takže typu tak. Možná, že už poslední díl bude ten příští, já nevím, já to možná ten další díl rozpůlím, nevím, prostě já to asi natočím a prostě to ještě tak rozpůlím a vydám to teď den, ale prostě to bude ten napůl. Jakože paní dámy a pánové, pokud sám tato epizoda líbila, trochu jsem tam sice byl potichu a občas a tak, protože fakt jo, tryhard akci, prostě chcípl jsem tam a no. Bude, tak budu dát za každý koment, like a pokud jste nový, tak třeba i za odběr. A uvidíme se u dalšího dílu z The Darkness 2, který pravděpodobně bude už poslední. Moc těch dílů teda nebylo, no. Ale nevím, uvidíme, možná, že nebude ještě poslední. Uvidíme, jak dlouho to budu natáčet a no, každopádně zatím čau.